vyrazila teda z hodou okolností na nejvyšší Everest v roce 98 a Anna byla předposlední 13. Máš to názva, Karla? 14. byla Karla, právě v 2013 to bylo poprvé, co jsem musel vynechat, protože jsem měl problémy s těma nohama až v roce 2014. A kolik Čechů má tu korunu světa? Tohle koruna Himaláje. Já mám teda i korunu světa a to jsme jenom dva, Messner a já. Kdo má korunu světa, korunu Himaláje, whisky stýku a korunu Himaláje z Čechů má nikdo světa. Tak Messner a já, zlatesky vypadá. Asi občas, ale to on tak přijde. Teď tam vlastně zůstali na nějaký čas ty naši kluci. Jak jsi to prožíval, nebo je to prostě pro tebe informace jako každá jiná? Tak samozřejmě jsem to v rámci nějakého sledoval. Oni měli stejnou, je to taková legrace, že mě to připomnělo ten můj osud. Já jsem do té doby byl v pozorkách takový neznámý horolezec, který měl vylezený 13-8 tisícovek, až teprve, když jsem omrzl, tak jsem se stal slavným. A oni vlastně na to byli podobně, protože oni vylezli úžasný výstup, vylezli Barunce, první výstup, a až teprve, když se, a nikdo to neřešil, až teprve, když se dostali do Brusem, tak to jsou první noviny. Jako ten svůj novinářem je dneska. Kolik je tam stupňů třeba teď, když jsme viděli záběry v tom stánu? No tak to, co bylo vidět, tak tam bylo už teplo, že jo, tam bylo největší průšvih, když jsme vystupovali v noci vlastně dehydrovaný, unavený, v největším mrazu, který jsem zažil severní stěnou na Kurny a tam se to všechno nasčítalo a ve výsledku z toho byly ty umrzliny. Kolik je to vrstů? 11,5 článku na prstech obou noh. Ale mě tady zaujala jedna věc, jako. Já téměř ke každému, co tady byl, tak mám nějaký příběh. A teď... Takže ještě hodina a půl zále. Takže začínali jsme tady na sociálním potužení. No, tak za první já chodím do sauny od 6 let. Možná i díky tomu mám vlastně takový nefunkční organismus. A posledních 5 let, nejenom tedy Wim Hof, ale posledních 5 let, moje první cesta z postele jde ten do bazénu, který zimně zamrzá. Takže otužování. Pak to bylo co? Parní stroj. Parní stroj, no, to je takový samozřejmě slabší, ale možná, že jsem měl tu páru vydržet 20 let vlastně tu cestu za korunou Himaláje. A jsem měl velkou loutku. Pak velká loutka, to byla anděl, že jo. A já samozřejmě jsem anděla na svý cestě potřeboval strašně, strašně moc. A je to nádherná, určitě znáte písnička od Na Mavici, můj anděl strážní, je to fantastický a já jsem rád, že takovýho mám. Máme 6 na 7. my jsme se vydal v aerobiku, takže víš, že jsi čel aerobiku? Ne, ne, ale dneska jedu do Liberce a spím u kamaráda, já vím, že jsou dva směry aerobiku nebo federace u nás, myslím aerobiku, pravděpodobně by mohl znát, protože jeho žena je trenérka reprezentační, Helena Niklová a já spím u Ondřejka, který mimo jiný cvičil s nima v této věci taky na mistrovství světa, tenhle ten borec, který ho dneska přespává. Dá, mobilní hospic. Mobilní hospic, já jsem tváří hospice Vysočiny od nás a teď rozvážím na kole jako mý dopisy a nějaké věci, pro těch starostech obcí, s kterýma hospic spolupracuje. A s tou okolností dneska jsem měl předávat v Praze fotku, která by do dražby, ne teda na mobilní hospic, ale pro nadaci DIA. A na koloběžkách, který jsme si svažili v 15 letech, tak jsem jezdil až do 25 let. Neměl jsem auto, neměl jsem nic, ale od 15 do 25 let jsem jezdil na jsem prožil všechno na koloběžce. To je závěr, to bych mám odrovat. No, to je taková nejvěsadější. Protože jak jsem, jak mě různě možná ty nohy, jo,
stalo víc, někdy míň, a pak tam takhle začali. Já jsem si nakonec trenér zdravý nechal taky učitnout, protože mi tam vlastně přikázel. A tehdy, když to bylo ještě takový cimbuří, tak jako jsem byl ve fitku místku a tam řešili, že mi dají nějakou protézu. A teď jsme vyšli co a pak jako se přišlo na to, že by to bylo něco silikonovního. A jsem řekl, tak to jo, to je dobrý. Když jsem to viděl, tak mám ty silikonové prsty tam, sedím na baru, že jo, někde, teď tam popijím takovou, ne, jste povolat nějakou práskou. Taky silikonovou. Strečno. Já mám ty silikony, Tak to bylo kvíru odvědět, to já ještě obalové anitání a firma pro každou tu účastu. No, krom toho, že znám Karla, šéfa doktore, tak když jsem byl na nejvyšší hoře severní Jižní Ameriky na Konkagě a byl jsem v základním táboře pod touhletou horou, tak jsem tam měl najednou odlítat vrtulní a v tobě jsem měl ani. A já jsem na to koukal a říkám, vzpomněl jsem si, jak máme v Praze ten velký hrad, říkal jsem si, tu jsem netušil, že je to tak jednoduchý některý hajzlí od strany. Ještě něco pod dvojkářcování dávle na ředitelů školy musíš dát. Já jsem se třikrát hlásil, když jsem skončil střední průmyslovou školu, tak jsem se třikrát hlásil na FTVS, takže jsem měl být pedagog. Naštěstí se tak nestalo, protože mě nikdy nevzali, protože táta byl 68. vyloučený jako šéf strany. U nás taky ani z KSČ, takže já jsem měl vždycky třetí den po těch zkoušek, kdy došlo na politické přezkoušení, tak jsem skončil a vyhodili mě, takže to je to, že jsem mohl být teda pedagog a mohl jsem být na jedný dlouhý snímat. Takže jste tam dělali všechno asi, ne? Už jste dělali všechno, kromě tamhle kluku z radnice asi nemoc, co byste snímali? Dobrý. Začínám uvažovat, že budu do politiky. jenom opravdu do té městské, protože se mi některé věci nelíbí a je pravda, že když člověk jenom mrblá v hospodě, tak jako toho moc nespraví. No. A my jsme rádi právě, že zrovna tyhle kluci podrobně do té politiky šli, protože se to tady trochu spravuje, když přijdu lidi jako zvenku, třeba jako tamhle paní Blíková říká, no, tady se mi je líbí, já jsem byla starostka za ODS 8 let, jak jste říkal? 4 místo starostka a 4 starostka. Takhle, no, vidíte. A tady na plotě mám vysí taková pěkná cedule. Tak já se ještě zeptám na jednu možná takovou pracovní věc. Sehnat peníze na takovou expedici někam do Himalájí, to je samozřejmě náročná záležitost, a těch peněz není potřeba určitě málo. Nicméně se chci zeptat, čím se živí horolezec, když nastanou ty obyčejné dny? Tak můj daňový nebo moje daňová poradkyně tak mi ukazovala zrovna graf, jak jdou moje příjmy takhle dolů strmě a splátce, tak poslední, kdy jsem platil nějaký celkem slušný daně vysoký, tak teď jsem v mínusu, co si budeme říkat. Naštěstí jsem stihl napsat nějaký asi 5 knih, který jsem sám napsal, sám jsem je vydal, sám je distribuju a jdu přes i velkou obchody, takže z toho vychodí nějaký tehdy. Přednášky teď byly samozřejmě slabší, na přelomu roku vždycky dělám kalendáře, nástěnný a stolní, takže prodám okolo 3000 stolních, 3000 nástěnných kalendářů. Jo, mám ještě pár firm, které mírně se mnou spolupracují, když ono to bylo spíš na fázi bártu, jo, takže mám třeba 25 hund, který můžu nosit. Tady by bylo nejlepší bártro, třeba zbalte už jenom jako, ale taky to bylo v těch nejlepších letech, ale teď to si můžeme no. Naštěstí děti už se živí sami, tak to už nemusíme chodit
a jak jsme chodili, já jsem ještě taky společníka ve stavební firmě, díky tomu jsem si mohl dovolit vlastně zaplatit první expedice sám ze svýho, takže jsme opravovali dukovanský chladící věže a místo auta jsem si prostě zaplatil půl milionu expedici na Everest, nikam jsme nevezli a jel jsem domů zase. Tak já dám poslední otázku, než budu předávat. A ta, ty jsi kluk z Vysočiny, kde jsi natrénoval jako tohle zemí čivače, tady není žádný pořádný na křemešní kole, ne? To jsem byl já, že ono nevěděl. Ne, na devíti skalách. Já jsem z tohohle, z téhle části Vysočiny, jako tam nahoře, že jo, udal. První výstup byl na čtyři palice, jako na laně, jako horolezec. A je pravda, že z těch 15 lidí na světě, nebo když já jsem byl 15, tak jsem, myslím, první ze země, která vlastně nemá de facto hory, že jo? Protože ty 8000 jsou trošku něco jiného, jsou taká zaši, mají hory vysoký 5-6-7 tisíc, jsou tam Rusové, jsou tam Italové, Rakušané, prostě všude ze celého světa, jenom my máme Sněžku, která má 1603 metrů. No ten byl, aby se nechal z té polské strany. Ale já se právě proto ptám, jo, protože vlastně nenikde trénovat tím pádem ten výkon, kde jsem vzal, že jo? To je zajímavá věc, protože devět skal dobrých, jenom pískovce, ale to je spíš lezení a nebo volný lezení. Tohle lezení je přece asi o něčem jiným, no, ne úplně. No tak já si myslím, že za to nemohla ta naše, řeknu, drsná Vysočina, jo, protože na drsní Vysočině rostou drsní chlapy. A že tady jsem získal tu lásku k zimě, protože já opravdu zimu mám rád a člověk ji potom dobře snáší a nevadí mi to, jo. Takže je pravda, že já když se občas na některýma věcma zamejšlím, když kniha rekordů, tak třeba na Kárnice já jsem strávil 8 měsíců, když to sešlo 8 měsíců svého života. Jo. A nebo teď někde, protože spolupracuju s firmou, která dělá karimaty, tak jsem se nad tím přemýšlel, říkám, hele, já jsem nedávno bajvoko počítal, kolik let, jak jsem spal ve spacáku a na karimace, kolik bys řekl třeba? Kolik je? 57. To je seště prostě stane jako já. Tak když to mám podle sebe, tak kolik 10 let jsi strávil na karimace? No tak to jste nám se hodně vysvětli. Ty jsi strávil 9 let na karimace? Ne, když to se mi tak plástu, říkám, že by každý pátek den třeba byl na karimace. Kolik? Ne, já jsem to bajboko, to chci trošku třeba víc, ale 6 let jsem spal na karimace nebo spacán a vyspacán. Aspoň mám něco zapisovat. Kromě toho, že jsi nejlepší český rolezeř, samozřejmě. Ale nejlepší.